Radka Bušková a Aneta Labutková po vítězství v prvním kole debla tady na ITF turnaji z Brna 2018, když porazili ve dvou setech české U2 Kristýna Hrabalová a Nikola Tomanová v poměru 2-6, 6-4 a 10-6. Tak začnu u vás, Radko, jak byste to zhodnotila? Tak dobrý, vyhráli jsme první set, nám to moc nešlo, nic nám nějak nevycházelo, taky blbý chyby a pak jsme se rozehrali a už to bylo docela dobrý. Takže jsem ráda, že jsme to zvládli, i když to nebyl úplně nejlepší výkon. Co vy, Anet, jak byste to dělal ten zápas? Jo, určitě souhlasím s Ráďou, protože ten první set byl jako i zvláštní, dělali jsme hodně zbytečný chyb, co normálně neděláme. A holky ani nějak v tom prvním setu nic extra nehrály, ale my jsme si to jako prohráli sami. A v tom druhém setu jsme pak se trošku začali víc soustředit a přestali jsme dělat tolik chyb a už to bylo lepší. Co podle vás Radko rozhodlo? Já nevím ani, co rozhodlo, no, že jsme se pak trošku skoncentrovali, urovnali jsme si to v hlavě, co máme hrát a už to bylo lepší, no. Vy se, Anet, smějete, tak co podle vás rozhodlo? Ne, že jsme si to urovnali v hlavě, tak tomu se směju, no, protože, ale myslím si, že rozhodlo to, že jsme pak přestali dělat tolik chyb. Začali jsme trošku jako trpělivějc, nehnali jsme se zbytečně z prvního míče do nějakých nesmyslů. A začali jsme víc přebíhat, líp servírovat a to asi rozhodlo. Soupeřky jsou, dá se říct, i trošku zkušenější v deblu, přesto překvapili vás v něčem dneska? To asi ne, nebo... Asi ne, jak my je známe, tady jak z těch 15, tak z těch českých turnajů, takže víme, že hrajou dobře, že v tom deblu jsou hodně dobrý, takže ani nějak ne.